Milí diváci, vítám vás u vysílání Městské televize Příbor. Tentokrát nás v premiéře nemůžete sledovat na svých televizních obrazovkách, ale věříme, že tento pořad odvysíláme alespoň někdy později v náhradním termínu v rámci programu z archivu. Nejdříve je však třeba vyřešit situaci s licencí. Tu nám může prodloužit pouze Rada pro rozhlasové a televizní vysílání v Praze. Rada přerušila řízení o prodloužení licencí ve 12 obcích severní Moravy, mezi ně v Příboře. Cituji. Za účelem zahájení řízení o předběžné otázce v souladu s paragrafem 21 odstavec 3 zákona číslo 231/2001, vzhledem k tomu, že není ukončeno šetření zjištění změn územního pokrytí a kompatibility s navrženými televizními kanály pro DVB-T, to jest pro digitální vysílání. Konec citace. Tak to bylo rozhodnuto na zasedání rady 11. září 2001. Žádost na Český telekomunikační úřad o ověření, zda je vysílání v daných lokalitách dále možné, úřad rady odeslal až 19. října tohoto roku, za více než měsíc od rozhodnutí. Takže nyní musíme čekat nejdříve na verdikt ČTU a pak na verdikt rady. Tolik na úvod a teď už naše obvyklé schéma. Zpravodajskou relaci zahájíme zkratkou. V ní, připomínám, uvádíme krátké odpovědi na vaše často pokládané otázky, které zatím nepotřebují další komentář. Objekt hotelu Letka na jaře loňského roku, koupený firmou Sombra za 1 milion korun, získává postupně novou podobu a bezdomovci mají už jen pramalou šanci si z něho dělat ubytovnu. Nedávno bylo otevřeno zábavné centrum v suterénu a nejpozději 1. listopadu by majitel měl předat prostory bývalých potravin jednotě KOP. Její ředitel Petr Jankanič nás ubezpečil, že z jejich strany by stěhování mohlo začít okamžitě a mělo by trvat 2, nejdéle 3 týdny. Pivnice je v této chvíli předána a nájemce dokončuje úpravy dle svých představ. U prostor určených prodej bílého zboží je situace stejná jako u potravin. Venkovní úpravy zajišťují technické služby. Rekonstrukce objektu bude pokračovat úpravami v prvním patře. Mnozí z vás mají ještě v paměti slova provozovatele řetězce Penny Marketu. Půjde-li všechno dobře, do Vánoc v Příboře prodáváme. Ulice Ostravská však v této chvíli zůstává k radosti drobných živnostníků neporušena. Jednání se protáhla, ale neustala. Územní rozhodnutí vydané stavebním úřadem nabude v těchto dnech právní moci. Podle slov jednatele provozovatele Penny Marketu Václava Šilhavého je to impuls k úplnému dokončení projektu a k zažádání o stavební povolení. Po uplynutí zákonných lhůt by mohly první práce začít na přelomu roku. Bude však záležet na počasí. Samotná stavba marketu v Příboře i zbyty potrvá 7 až 8 měsíců. V říjnu firma Sates postavila po pravé straně při vjezdu na Příborské náměstí ostrůvek v podobě Velké kapky. Tím byla realizována část projektu úpravy prostranství dnešního parkoviště na ulici ČSA. Ostrůvek by měl, dle materiálu odboru výstavby Městského úřadu v Příboře, sloužit k oddělení provozu chodců a automobilů v prostoru křižovatky ulic ČSA a Jičínské, která je dopravně dosti neuspořádaná. Stavba stála 1 až 60 000 korun. Zeleň vysadí ve své režii technické služby. Poslední zasedání zastupitelstva města Příbora trvalo neuvěřitelných 7 hodin. Ze 600 zaslaných anketních lístků týkajících se úprav sídliště Benátky se jich vrátilo 79. Kolik máme v Příboře krytů? Hasiči přebírali na oddělení policie České republiky v Příboře 2 podezřelé obálky. Dechový orchestr Malých Příbor byl úspěšný v mezinárodní soutěži. Fotbalisté z Příbora se stále drží v první polovině tabulky 1. A třídy. Nebudou scházet ani policejní zprávy. Sedm hodin. Tak dlouho trvalo 18. října 33. zasedání zastupitelstva města Příbora. V posledních 6 letech jde o rekordní délku jednání. Téměř 2 hodiny trvalo projednávání majetkoprávních záležitostí. Ze 7 předložených návrhů zastupitelé neschválili tak, jak je doporučila rada, ani jeden. U projednání návrhů zadání změn územního plánu města se postupně hovořilo o všech 36 změnách, o všech návrzích, které byly občany zaslány k jednotlivým změnám a o všech pozměňujících návrzích, které padly na zasedání. Nejdéle se jednalo o novém napojení lokality pro výstavbu na Nivách. Po 20-minutové diskuzi poslanci rozhodli, že změna nebude do územního plánu zanesena a že jí bude předcházet vypracování studie dopravního řešení ve východní části Příbora, včetně oblasti na Nivách. Bez problémů a dlouhých průtahů proběhlo seznámení se stanoviskem města k dokumentaci o vlivu stavby silnice 1/58 Příbor, obchvat na životní prostředí.
Naopak neprošla čtvrtá změna rozpočtu a tak byla například odsunuta zádlažba chodníků zámkovou dlažbou na ulici Jičínské, kde bylo třeba 200 tisíc korun. V závěru jednání ve 23.30 padl návrh znovu projednat tento bod. Za účasti už jen 17 členů z 23 návrh neprošel. 600 anketních letáčků týkajících se úprav sídliště Příbor Benátky bylo rozesláno občanům této části města. 79 se jich vrátilo vyplněných, z toho jen 3 nesprávně. Zbývající byly vyhodnoceny nejprve každý zvlášť a potom celkově. Z 25 možných nejzásadnějších úprav sídliště mohli občané vybrat 5 a u nich počtem bodů určit prioritu. Číslo 5 značilo nejvyšší ohodnocení. Se značnou bodovou převahou se na první místo dostal nový vjezd na sídliště. Získal 121 bodů. Na druhé místo se 72 body občané zařadili realizaci lávky přes Lubinu, navazující na Smetanovu ulici. Jen o 2 body méně získalo doplnění sídlištního mobiliáře, následovala modernizace dětských koutků, postavení chodníků v návaznosti na nový vjezd, doplnění zeleně, rekonstrukce stávajícího osvětlení a další. Nejméně zaujaly veškeré parkovací plochy a dostavba řadových garáží. K výsledku ankety musí ještě zaujmout stanovisko zastupitelstvo města. Tím bude připraven veškerý materiál k žádosti o dotaci, kterou město letos zašle na Ministerstvo pro místní rozvoj. Celková hodnota navržených úprav na sídliště Benátky činí 23 milionů korun. V souvislosti se současným vývojem mezinárodní situace se stále častěji ptáte, co si počít v případě ohrožení. Víte, co byste dělali? To je problém, že? Tuž především zachovat klid, rozvahu a pak nějak se řídit podle městského rozhlasu a mediální prostředku. Nevím, možno. No, asi by se musela nějak počítat, ale jako co by přímo udělala pro to, nebo kam by jsem se informovala. Prozatím mě nikdo neinformovala, nevím, kdo by jsem se na to měla zeptat. No já myslím, že bych si ani moc nepočínala, protože si myslím, že nějaké další přežívání nemá smysl. Takže myslím si, že čím rychlejší a bezbolestnější konec, tím je to pro člověka pohodlnější. Myslím si, že jako nějaké zbytečné prodlužování, vzhledem k tomu, jaké zbraně můžou být použity, nemá smysl. No to bych si asi moc rady nevěděla. No, to teda nevím moc dobře. Zbalit pár věci a jít někam, ale kam, nevím. Taky nevím, taky zbalit pár věci a někde do krytu. Za první stav ohrožení by musel být vyhlášen jak rozhlasem, televizi, pak městským úřadem, sirenou. No a teď by musel být nějaký štáb, který by nás prostě někam poslal, jo? A co vím, tak jsou tady dva také kryty, které znám. To je Tatra Příbor a Lonka. Takže tam bychom se mohli ukryt, to znám, no. A jaká by měla být praxe? Stav nebezpečí vyhlašuje přednosta okresního úřadu, po případě hejtman kraje. Po zaznění sirény by si občané měli nejdřív zapnout televizi, po případě rozhlas. Zde budou informováni o kontaktních místech krizového štábu. Současně by mělo dojít k zpřístupnění stálých krytů. V okrese Nový Jičín je jich 85, z toho v Příboře pouze jediný v prostorách společnosti Lonka. Má kapacitu 400 obyvatel. Stálý kryt je ochranná stavba trvalého charakteru a měla být vybavena pitnou vodou, toaletami, filtračním vzduchovým zařízením, nouzovým výlezem, radiomajákem a nářadím. Dále jsou k dispozici tzv. Improvizované úkryty v podzemních nebo i nadzemních prostorách staveb. Tak v dokumentaci, která existuje na městském úřadě, je pro potřebu ukrytí nebo uschování vytipováno další asi 250 objektů, které by mohly po určitých přípravách sloužit jako kryty. Ty objekty jsou vytipovány v činžovních domech, v rodinných domech, ve veřejných budovách, prostě všude tam, kde se dají do určitého časového úseku upravit, aby mohly sloužit jako kryty. Co to znamená určitý časový úsek? Určitý časový úsek znamená úsek asi 12 hodin, ale musím jaksi dopředu říct, že do 12 hodin by nemohly být upravené veškeré tyto kryty, o kterých hovořím.
Jak se lidé doví v případě stavu ohrožení, kam mají jít nebo kam patří? Tak tento materiál je dostupný na městském úřadě a musím ale tedy říct, že v současné době se bude upravovat určitým způsobem, takže po těch úpravách, které budou provedeny, ale i v průběhu těch úprav samozřejmě potom na městském úřadě. Všechny obce mají své havarijní komise. V Příboře má tato komise 10 členů. A všech těchto 10 lidí bylo mnou jmenováno do bezpečnostní rady obce. To znamená, že je možno se v tomto případě, že by byl samozřejmě vyhlášen nějaký stav ohrožení nebo něco obdobného, v tomto případě potom tato bezpečnostní rada bude občany informovat a bude s nima komunikovat. Komplexní poskytování informací a také ochranných pomůcek v případě nebezpečí zajišťuje integrovaný záchranný systém okresu. Jeho hlavní sklad je umístěn v Novém Jičíně. Pro děti do 15 let a nemocné jsou prostředky individuální ochrany zabezpečeny. Dospělí se z velké části musí o sebe postarat sami. V kraji je evidováno cirka 400 tisíc masek pro dospělé. Další informace ohledně ochrany obyvatel a obcí před jakýmkoliv větším nebezpečím najdete na internetových stránkách www.kraj-ostravsky.cz. Mezinárodní situace se dotýká i života občanů v naší republice. Pohotovost mají zejména hasiči, policisté a vojáci. Jen podezřelých obálek bylo k 19. říjnu v Moravskoslezském kraji nahlášeno 58. Ke každé z nich vyjíždějí protichemické jednotky hasičských záchranných sborů. 18. října před 16. hodinou se podezřelá obálka dostala i na obvodní oddělení policie České republiky v Příboře. Takže je to v podstatě další případ podezřelých obálek, to znamená, bohužel musíme tuto věc brát vážně a nemůžeme ji podceňovat, takže vyjíždíme k těmto událostem, konkrétně zde donesla paní podezřelou obálku na obvodní oddělení policie České republiky, takže obálku jsme zajistili a potom my budeme převážet dál do Ostravy a na další zkoumání do Příbramy. Obálku žena našla ve své kabelce a podle jejich slov ji nepatřila. O půl hodiny později přijali policisté téhož oddělení další obálku, tentokrát od 57-letého muže, který ji objevil při třídění pošty. U obou případů zasahoval záchranný sbor z Nového Jičína a přítomná byla i pracovnice epidemiologické stanice. Do této chvíle se v České republice ani v jediném případě neprokázala v nalezených obálkách přítomnost antraxu. Za šíření poplašné zprávy hrozí pachateli podle trestního zákona až 5 let vězení. Lékař Jaroslav Šimíček, známý kardiolog, oslavil letos své 70. narozeniny. V roce 1950 jste maturoval v Příboře na gymnáziu. Vzpomenete si, jaká byla vaše studentská gymnaziální léta? No, byla to jedna z nejkrásnějších let mého života. Příbor nikdy nevymizí z mé paměti, znám pořád jména všech spolužáků, kteří se mnou maturovali a později jsme se pravidelně setkávali a setkáváme. O pár let později jste se stal kardiologem. Proč právě tento obor? No, byla to víceméně náhoda. Původně jsem chtěl být psychiatrem, protože jsem žil v Příboře. No, ale osud to jsem zahrál tak, že nakonec jsem se stal kardiologem a nakonec každé zaměstnání, když se dělá pořádně, tak lze v něm prospět lidem. Vy jste byl prvním lékařem na Ostravsku na konci 60. let, který operoval svému pacientovi kardiostimulátor. Vzpomenete si ještě na noc před operací, jak vám bylo? No, nemoc dobře, protože byl to starý pán, který přišel z několika tepy za minutu, ztrácel se, no a lékařka, která sloužila, neviděla, že chystám kardiostimulátor na ráno, tak ta řekla, vypněte to, to nemá smysl, on stejně umře. A operace se zdařila, ten pacient žil, pak se odstěhoval někam do Čech. Co vám všechno přinesla lékařská praxe? Strašně moc pohody, potkávám občas lidi, kteří mi děkují, že se jim zachránil život, já už o tom nevím, protože to patřilo, že jsem u něj třeba proseděl noc, to už si taky nepamatuju, to patří k lékařské profesi.
Vy jste nejenom léčil, ale v 90. letech se vám podařilo otevřít sociálně nebo zdravotně sociálně fakultu a v roce 1993 jste se stal jejím děkanem. Co vám tato práce přinesla a co vás k ní zlákalo? No tak bylo to zase něco nového. Byl jsem dvakrát po sobě děkanem. 2-3 leté období, je to fakulta nového typu, který ve světě velice přibývá. Lékařské fakulty stagnují, anebo spíš jdou dolů, ale tyto fakulty, které vzdělávají vysokoškoláky nelékaře, který je třeba vzhledem k pokroku techniky strašně moc ve zdravotnictví, tak ty my vychováváme a daří se nám. A co v současné době, stále jste na fakultě? Přednáším fyziologii, patofyziologii a vykonávám svoji kardiologickou praxi ve fakultě nemocnice a v nemocnici Ostrava Jih. Já vám moc krát děkuji a přeji vám hodně, hodně zdraví. Děkuji, napodobně. O soutěžích k 750. výročí založení města jsme vás informovali už mnohokrát. Dnes se k ním opět vracíme. Televizní soutěž, vylosování 15. kola jste už zhlédli, bude mít ještě dalších 6 výherců, 3 v 16. a 3 v 17. kole. V obou máme připraveny nádherné ceny. Jaké? Přijďte se podívat do naší provozovny. Soutěž o nejlepší videosnímek a také o nejlepší fotografii má u závěrku 15. listopadu. Takže už máte nejvyšší čas přemýšlet, který snímek nebo fotografii přihlásíte. Podmínky videosoutěže získáte opět v naší provozovně a co se týče fotosoutěže, zeptejte se v informačním centru. Ceny stojí za námahu i za lámání si hlavy. Totéž platí o soutěži v měsíčníku. Tam vás čeká už jen poslední říjnové kolo a pak závěrečné losování. To plus losování 3 vítězů mobilních telefonů televizní soutěže Známe své město aneb Příbor současný a minulý proběhne na malém společenském večeru v Katolickém domě v pátek 23. listopadu. Srdečně vás na něj zveme. Začátek je v 18 hodin a současně se dozvíte vítěze zbývajících dvou soutěží video i foto. Takže ještě jednou, 23. listopadu v 18 hodin ukončíme všechny soutěže připravené v tomto roce v Příboře. Základní umělecká škola v Příboře a Základní umělecká škola v Ostravě Hradůvce uspořádali v rámci cyklu Představujeme mladé talenty koncert Studentského komorního orchestru Ostrava. Koncert proběhl v Příboře v kostele svatého Valentína 14. října. Orchestr združující mladé lidi ve věku od 12 let byl založen v roce 1991 Věrou Mazurkovou, která ho diriguje dodnes. V roce 2000 se mladí hudebníci stali absolutními vítězi rozhlasové a televizní soutěže Concerto Bohemia. Repertoár orchestru tvoří díla barokní, klasicistní, romantická i soudobá. V Příboře orchestr zahájil své vystoupení myslivečkovou symfonií A dur. Ve Vivaldiho skladbě Koncert A mol se představila jako solistka 12-letá Terezie Kovalová. V Haydnově koncertu G-dur pro housle excelovala studentka Weberovy hudební školy v Drážďanech, držitelka mnoha hudebních ocenění Martina Bačová. Na housle začala hrát jako dítě profesionálních hudebníků v 5 letech. Moje školní léta byla taková, že jsem přišla ze školy a zahráli jsme si něco pro radost, nějaké písničky nebo něco s tatínkem a teprve potom jsem šla ven a za ostatními dětmi, ale strašně ráda, nelituju něčeho a moc na to ráda vzpomínám. Byly to krásné roky a i krásné setkání se mi podařilo zrealizovat s různými lidmi. Jako host se během koncertu představila japonská houslistka Shizuki Ishikawa. Tak můj otec hrával na housle jako amatérský houslista
A tak nějak, když jsem byla úplně malinká, tak jsem to každý den slyšela, jak cvičí. Každý večer a prý jako, jsem se nějak projevovala zájem, že bych chtěla taky hrát. A tak nějak ve 4 letech jsem dostala malé housličky a začala jsem chodit na housle. Tak to byly začátky. A v Japonsku jsem tak nějak každý týden chodila normálně do třídy nebo soukromně na hodiny a tak nějak jsem trávila do těch 13 let, dělala jsem dětské soutěže a tak a celkem měla jsem všude úspěchy a potom jsem nějak měla štěstí se dostat, nějak se seznámit s paní profesorkou Holouňovou, která tehdy vyučovala na hudební fakultě v Japonsku v Tokiu. V roce 1969 paní profesorka přivedla svou studentku do soutěže Concerto Bohemia. Druhým místem si mladá dívka zajistila stipendium a začala studovat pražskou AMU. Její vrozená hudebnost, intonační suverenita a skvělé technické předpoklady ji umožnily rychlé zvládnutí širokého houslového repertoáru. Někdy se zabývám tak 4 měsíce, půl roku s nějakou, dejme tomu, romantikou, spíš jako epochou a pak nějak mi to přejde a začne se zase zajímat o něco staršího nebo zase naopak o moderní skladbu, takže se mi to tak nějak docela střídá. Teďka možná docela období, že se zabývám s českou romantikou. Koncert v Příboře se konal pod záštitou města Ostravy. Účastnilo se ho asi 200 posluchačů. Zisk z dobrovolného vstupného 4400 korun byl darován farnímu úřadu v Příboře. Mezinárodní soutěže dechových orchestrů Ostrava 2001, konaného pod záštitou primátora Ostravy a ministerstva kultury, se účastnili i dechový orchestr z Kopřivnice a dechový orchestr mladých z Příbora. Příboráci, ať se přihlásili do soutěže poprvé, usilovali o primát v takzvané nejvyšší třídě. 20. října si změřili síly se 2 soubory ze Slovinska, se soubory z Ostravy, Brna a s Majovákem z Karviné. Všichni museli ve svém 25-minutovém vystoupení zahrát povinnou jazzrockovou skladbu Mateník Zdeňka Petra. A výsledek soutěže? Dechový orchestr Mladých Příbor si odvezl hned 2 ocenění. Svým výkonem přesvědčil natolik, že jej poroci zařadili do nejvyššího zlatého pásma a Roman Puchal získal za své vystoupení v Burlesce pro trubku a velký dechový orchestr Eduarda Kudeláska cenu pro solistu. Dnes vylosujeme výherce už předposledního, a to 16. kola soutěže Známe své město a Příbor současný a minulý. Ceny do tohoto kola věnovala prodejna stříbrných šperků a dřevěných rukodělků u radnice. Celkem nám přišlo neuvěřitelných 120 odpovědí. 86 od dospělých, 9 od studentů, 14 od žáků základní školy na ulici Čínské a 11 od žáků ze školy nad Poručí Kaloma. Pouze 4 kupony byly nesprávně vyplněny, takže ty jsme nemohli do losování zařadit. Znamená to, že máme připraveno 116 správně vyplněných kuponů, z kterých budeme losovat vítěze. A jak měly znít odpovědi? V první otázce jsme se ptali, kde zemřel Sigmund Freud. Sigmund Freud zemřel v roce 1939 v Londýně. Všichni jste odpovídali správně. V druhé otázce nás zajímalo, kolik objektů má dnes městská památková rezervace, takže kolik jich je? Tak donedávna jich bylo 58, letos přibyly další 2, a to je Karzedrův dům na Ostravské ulici číslo 80 a dalším památkovým objektem je pomník Řehoře Volného u nádraží. Takže tolik nemovitých kulturních památek máme v Příboře. A teď otázka poslední, která se týkala postřehu. Zajímalo nás, kde leží rodný dům Sigmunda Freuda. Takže kde jste ho měli hledat? Všude se píše, že Sigmund Freud se narodil v Zámečnické ulici číslo 117. Domy Zámečnické ulice byly zbourány a zůstal právě jen ten jeden rodný dům Sigmunda Freuda, čili v Zámečnické ulici.
Já bych možná mohla dodat, že název Zámečnická ulice, vzhledem k tomu, co řekl pan Loukotka, jste nemohli najít přímo na místě, proto jsme uznali také odpověď, v níž jste lokalizovali dům, napsali jste, kde stojí, u čeho a podobně. Uznali jsme také ulici Freudovu, protože i pod touto ulicí je rodný dům znám. Takže teď bychom mohli už přistoupit k losování. Jak už jsem říkala, máme tady nachystaných 116 správně vyplněných kuponů. Prosím pana Loukotku, kdyby mi pomohl, protože je to skutečně velké množství. Tak, promícháme ještě. A stejně jako minule, jednotlivé ceny přidělíme, takže si nebudete moci vybrat. Ve hře jsou dvě soupravy šperků pro ženy či dívky a jeden krásný stříbrný šperk pro muže. Takže můžeme přistoupit k losování. Prosím prvního výherce nebo výherkyni. Jeden, ano. Tak prvním výhercem je Zdenka Filipcová, Zámečnická, 117, ne, zpět. Příbor Rudé armády 1517. Tak, Zámečnická se nám tam zamotala, protože jde o odpověď, ano, takže paní Filipcová vyhrává první sedu šperků, prosíme o druhého výherce, výherkyni. Dalším výhercem je Zuzana Kněsková, je ve Choráze 1509, 1507, příbor. Takže ta vyhrává druhou soupravu šperku dámskou a nyní pánský řetízek. A posledním výhercem je Michal Ondrejka Fučíkova 1306, příbor. Je to 14-letý žák základní školy nadporučíka Loma. A pro ně je tady ten poslední řetízek. Všem třem výhercům srdečně gratulujeme. A protože otázky do 17. kola, zejména otázka číslo 1, vám činí trošku potíže, vzhledem k tomu, že nevysíláme a nemůžete si poslechnout čtení z kroniky města, my vám v té první otázce uznáme i to, pokud uvedete pouze jeden jediný rok, rok, kdy Tomáš Garrigue Masaryk kandidoval za 13 měst severovýchodní Moravy. Druhý rok, možná byste si ho mohli logicky odvodit, jinak v knížkách, jinak by vám možná mohli poradit v Městském informačním centru. Takže to je ke kolu 17. Jakmile ukončíme 17. kolo a to budeme losovat 20. listopadu, tak, nebo 21. listopadu to vychází, budeme losovat 17. kolo. Potom 23. listopadu v 18 hodin v Katolickém domě budeme už znát, nebo vylosujeme výherce tří mobilních telefonů.